Jo, dobré středeční raníčko, přátelé, mý milí. Raní kafe po ránu, raníči smetánu. No nenahradí. Protože do takového dobrýho kafete, silnýho, piju teď kontola Grace, jo. Přesně, musíme dát trošku smetany. Tak. A teď to má ten správný hříz. Nazdar, Jarka Broky, říkala jsem to? No to je jedno. Tak, já jsem si k dnešnímu dobře ranímu najezené udělala tady tuto výbornou to a mole to. Taky si otevřeme dopis a řekneme si, co mě dnes čeká. Denní vlog. Výborná. Přátelé, je rozdíl mezi amoletou, tohleto je amoleta, a palačinkou. Vy si pak víte, jaký. Tak, palačinka se dělá z mouky, z mlíka, z vajec, že jo? A amoleta, do amolety se mouka nedává. A za to tam dávám trošku smetany. A já o tom nebudu tady vám říkat, jako, jak se to dělá, vy se na to podíváte v závěrečním obrazovce, protože já to tam mám, jak se dělá správná hospodská amoleta. A tohle je správná hospodská amoleta. A můžu vám říct, že v dnešní době si správnou hospodskou amoletu v hospodách už nedáte. Já jsem byla před pár lety v jedné hospodě, a nebylo to ve městě, bylo to prostě jako takový vesnice, ale jako hezká hospoda, jo, samozřejmě tohleto. A oni tam měli palačinky. A já jsem říkala, víte, já bych si dala ke kafi teďko, ale bych nechtěla palačinku, jako, já bych chtěla amoletu. No, když to máte v jídelním lístku, že máme palačinky. A říkám, no dobře, ale palačinky nejsou amolety. A jestli jste profici, jo, protože už jsem začal dělat jako machírku, jo, prostě, jakože jsem Jarka Broky celebrita, jo. Tak jestli jste profici, tak prskněte dvě vejce na pánev, jo, a udělejte mi normálně klasickou hospodskou amoletu. Protože jsme tady na venkově, že jo, tak klasickou hospodskou amoletu. No, ona na mě koukala, ta holka, ta servírka, jak vyvoraná myš, ona vůbec nevěděla, o čem mluvím, jo. Ona vůbec nevěděla, že je rozdíl mezi palačinkou a amoletou. A jediné, co se smohla, tak řekla, to nemáme v jídelním lístku. Čekajte, kafičku musím dát. Když to třeba zlatotáče v těch hospodách někde měli, tak jsem prostě poprosila toho kuchaře, ať prskne dvě vejce na pánev a udělá mě klasickou hospodskou amoletu mimo jídelní lístek. A vždycky mě vyhověli. Ne, dneska to není v jídelním lístku. A oni potřebují prodat tu palačenku s těma nějakýma borůvkama, co tam mají, a s kopcem šlehačky za 150 korun. No tak, neřekla jsem to nahlas, ale poslal jsem ji do hajzlu. Jo, v duchu. A nedala jsem si nic. Už k tomu, no, mohli mít aspoň kšep, že jo? Ty si to mohli započítat klidně, za pajdu. A to by musela chtít a nesměla by jim upadnout ruka. No. A jedno, to byla jen taková kulturní vložka. Vy se podíváte do závěrečné obrazovky, jak se takováhle palačinka, a ta kecám, už za ten plbnu, tyhle, a takováhle amoleta, jak se připravuje, a uvidíte, že na tom vůbec nic není. To je otázka dvou minut. Tak. Tady koukáte na tohle, že jo, na ten dopis. No, mě zbudila poštěčka dneska ráno. Jsem vylezla, tam se taky měla hlavu, že jo. To mám, už to mám suchý, člověč. A, jo. Už to mám suchý. Já mám totiž dneska, víte, co mám dneska? Já, jakou mám práci? Já mám dneska školastikus. No jo. Jdu na školení, na Pankrác, teda ne do té basy, že jo, ale jako na Pankrác do vozovny, protože tam máme školicí středisko. 4-hodinové školení, jo, od nějakých 16 hodin do 20. Tak to bych mohla ještě potom dát. Jo, ještě nejsem vůbec rozhodnutá, jestli pojedu autem, nebo jestli pojedu vlakem. Asi se na to auto vykašlu, protože v Praze bude provoz. Jo. A svezu se vlakem, protože vlakem, pak metrem na Pražského povstání, že jo, a pěšky jsem tam za chviličku. Jo. To vůbec nemá cenu jako vyjet autem. No.
No a uvidíme, jak to školení bude probíhat. Já samozřejmě tam nemůžu natáčet vevnitř. Jo. No a aspoň vám ukážu, jako kde to, tam, v kterých místech to je. Tak, ať se podíváme na tu, já se tu s ním za chviličku. Tak. Vás nezdržoval, teď kontrolu jste, jsi určitě napjatý. Co tam je? Já taky, protože tam vůbec není zpáteční adresa. Paní Jaroslava Brokešová, jsem já. Tak to je adresní, to je přesný. Mám tady takový odnůšek starý, takový šmrgel. Takový šinghel. A to snad bude otevřít. Kdyby to náhodou nešlo, tak to tím šinglem odňoupám. No. No, jsem zvědavá, co to je. To jsem zvědavá, co to je. Čím zase lidi překvapí. Doufám, že to nebudou zase nějaký sušenky od nějakých dětí. Ty vole. Mě poslali, a to už jsem vám říkala, poslali nějaký parchanti, ale tak oni to mysleli třeba dobře, jo, ale jako nějaký děcka mě poslali, že si doma upekli sušenky a abych je snědla v živém streamu. No, samozřejmě, že to bylo rozlámaný, byl to tady samej drobek, jo. Tak první, co bylo, že to letělo do koše, do popelnice. Protože žádný, pokud by to bylo jídlo nějaký, jo, tak to teda jako od neznámých lidí nerada jim, nerada konzumuji. Jedině, když je to něco zabalenýho, jako originál, jo, ale to fakticky musí být originál, a ne jako něco, že si doma jako něco nějaký děti upečou a pak se budou v živém streamu smát, jak to žeru a Bůh ví, co v tom bylo, že jo, Bůh ví, co do toho dali. U mě to neposílejte takový věci. Bylo to je... Ale dá, tak ono to nebude měkký dárek, on to bude tvrdý dárek. To je tvrdý dárek, a co to je, člověč? No tak to je paráda. Tady si někdo teď všimnu, že pořád otvírám pivo těma klíčema, že jo? Já tam mám takovou kličku jako na to. A to už od teď bude minulostí, protože jsem dostala tenhle ten krásný otvírák s dřevěnou rukojetí a podívejte se, co tam je napsaný. Co tam je napsaný? No? Co tam je napsaný? No? Co tam je napsaný? Jarka Broky! To znamená, že já si tady udělám háček a dám si ho sem. Tady. To nějak tam dám nějaký háček tam zadělám a pověsím si to sem. To je dobrý, no tak mám, ale otvírák, abych ho měla pořád při ruce. Ten tady bude mít vedle ostatních věcí, tady bude mít čestný místa. Děkuju moc krát. A není tam ani zpáteční adresa, ani to není nějaký průvodní dopis. Ne, prostě v tom není průvodní dopis. Tak děkuju ti, neznámý zasilateli, za tenhle ten krásný otvírač na piviště. Na korunkové uzávěry. Tak. Přátelé, já se jdu ještě dopudrovat trošku, jo. Už jsem se jako napůl napudrovaný, ještě se jdu dopudrovat. A vyrazím na tu Pankrác. Pojedete se mnou. Tak, změna plánu, začalo pršet. A to se Jarušce teda opravdu nechce na žádnou procházku na dráhu. No, hele, cesta do Prahy, tak tam mě stojí, to mám za stejný prachy, jako kdybych si kupoval lístek. Takže jdu autem. A ještě jsem ušetřila za včerejšek, převčera, jak jsem vozila ten binec, jo, tak jsem si všimla, že na předním skle a tady na boku, jo, jsem měla pořádný ptákanec. No a jelikož začalo pržet, tak kdybych to včera měla, tak bylo by byly vyhozený peníze. No tak vidíte, jak člověk ušetří, když rozumně uvažuje.
Tak, a jsem tady, hele, na Pankráci, vidíte cvičnou. celou cestu leje, to teda ten svatý Petr pořádně zalejvá dneska, jak se říká, že jo? No, tak ale hele, ono to potřebovalo, to bylo prostě proschlý, ta zem a tohleto, když máma říkala, jako, že je to potřeba, že jo? A máma se v tom vyzná, jo? Co se týče toho zahradničení, tak. Takže, vozom na Pankrác a mě teď začíná školení, učebny máme tamhle a první, co půjde, tak si uvařím kafe. No k tomu kafeti, já jsem byla ještě v obchodě, tam se stavovala, jsem si koupila samozřejmě nějaký ovocíčko, jo, protože to je potřeba, ale ještě něco jsem si koupila, ovoce není přece ke kafi, že jo? Ke kafi jsem si koupila i tyhle ty výborný dva krasandy. Takže to mě bude stačit na nějakou takovou svačinku, jinak jídlo nemám, já jsem jedla doma, jo. Jsem měla tu amoletu a ještě mezi tím, než jsem odjela, jo, tak jsem měla takový kuřecí mac, jo. Kuřecí prsíčka, ale jako ne hotový, ale jako já jsem si koupila celý kuře. A to kuře jsem sežral samozřejmě, ale zbyly mě z toho jenom prsíčka. A ty prsíčka jsem měla v lednici už asi týden, jo? Ale nic tomu nebylo. Ale já jsem vorestovala na pánvi cibulku. Jo. Dala jsem do toho ještě zarestovat feferonku. A pak jsem ty prsíčka nakrájela na plátky. A celý jsem tohleto dala, tuhletu směs i s tou vorestovanou cibulkou jsem dala do litinové misky a nechala jsem to upít v troubě. Ještě jsem to podlila vodou, aby to pořádně vyšťavilo a tohle. Hele, s chlebem, no to je výborný, bo kuřeněla jsem to samozřejmě, ale je to výborný, jo. Takže jsem dobře najezené. A teď se jdu školastikovat. No, školeníčko, školení, už teď z něj mám bolení. Mě vždycky jako všichni říkají pš, jo, protože když je třeba nějaká diskuze, tak já hned okamžitě hodím nějaký diskuzní příspěvek, no a teď jako se bavíme půl hodiny prostě o věcech, co zajímaly mě, a to ostatní štve, protože to vlastně natahuje ten čas, že si musím dávat bacha. A já mám vždycky nějakou připomínku, a dneska budu mít taky nějakou připomínku, tak schválně vám o ní potom řeknu. Jdu na to. No, a máme po školení. Já jsem si tam tentokrát odpustila takový nějaký hlášky, jako moje, jo, abych nezdržovala, protože výklad byl zajímavý, probírali jsme tam bezpečnostní záležitosti, byl test samozřejmě taky, že jo, no, celý ty 4 hodiny uběhly v přátelském duchu s milou paní lektorkou, tak. Je to jako zajímavý si poslechnout tyhle ty informace, protože já třeba jsem se tam dozvěděl něco, co člověk třeba zapomene, jako jistý praxe, jo? On si člověk zase myslí, že když je tady 14 let, takže sežral šalomou, no, že, no a jako ona to není pravda, protože vždycky vás může překvapit nějaká nová informace a od toho jsou právě tyhle ty školení. Tak, hele, člověče, jsem si taky dala tady nějakou do kapsy, abych to nesnědla, jo? Tak odměnu. Samozřejmě, že jo, to mám na cestu teďka, tady hele, chupa chups. Jak malý parchan mac, a nebo je to čupa čups, no teď není to jedno, ale tady se zatahuje jak divý. KFCčko na driveu. Tam se vykašlu tyhle na KFCčko. Já mám lepší nápad.
Já mám nápad, že pojedu do Kaufmacu a tam si koupím nějakou dobrou mňamku. Víte, na co mám chuť? Počkejte. Víte, na co mám chuť? Víte, na co mám chuť? Dám si dobrý chlebík s máslíčkem a lososinu! A bude! Dám si dobrou lososinu, dám si dobrou lososinu, k tomu taky pivinu. Tak, já už jsem si to radši otevřela v kuchyni, jo. Protože už vidím, jak otvírám ten obal a ono to je jako na fest, jo. A jak to tady rozstříkne ten volej po studiu, no tak to je to nejhorší, co může být, když rozstříkne volej ve studiu. To je vlastně premiérově, že jo? S otvírákem. Já jsem tady dala takový háček. Provizorní hřebek. No tak provizorní to může zůstat už na furt. Tak, já mám ráda provizoria. Tohle to je můj oblíbený pokrm. Losos na chleba s máslem. Hele, on to tady jako není losos, jo? Ona je to solená treska. Jo. To není pravý losos, protože to by bylo pěkně drahý. Mě stálo nějakých 45 korun, že jo? Jo, ale solená treska a tam mě chutná nejvíc. Hele, se takhle si to tam na ten chlebíček. Jo. Tak. Samozřejmě, že to nebudu to, ale krájem to nožem. Ale já si pamatuju ve školce. Já jsem jezdila do Šibřiny, jo. Protože já jsem tady nechodila v Úvalech do školky, já jsem chodila do Šibřiny rok před školou, protože to bylo i tehda povinnost v těch 70. letech. Protože já jsem jako malý robě chodila tady k tetě, teda ona to byla taková stará paní, jo, a já jí říkala teta, a tam to bylo dobrý, tam jsem mohla zlobit a dobrý. A když jsem potom jako přišla do té školky, tak tam jsem jako chtěla zlobit taky, no a tam mě hned vyvedli z omylu, jo, že ve školce se nezlobí samozřejmě, že jo, tam se musela poslouchat soudružka učitelka a soudružka ředitelka. Ale soudružka ředitelka byla hodná a vím, že soudružka učitelka byla taková jako ne moc hodná, jo. No a pak tam byla ještě soudružka kuchařka a to jsem měla nejradši, protože najednou dala Jarce Mraky lívanec. Mimo ten, jako jo, mimo výdej oběda. No, to jsem tam přišla, jakože to, teď jsem tam koukala, jak oni to tam prostě smažejí, tohleto. A soudružka kuchařka mi řekla, chceš lívanec? A já, jako, no samozřejmě, že jo, protože lívance jsem měla vždycky ráda. No a tak jsem dostala lívanec, až mi ho posypali z kořice, hele, jaký to byla. Ha? Tak hele, k tomu chutnáme. Boží. A pivíčko na to, ha! Budu do sebe spát nějaký KFCčko, ne? Byla bázen. Tohle to je strava. Tohle to je špičkový. Ona mě honila mlsná. A to jsem si říkal, jako, jak jsem tam zajížděl na to parkoviště, jako, že je to přeci blbost, jo. Říkám, mám doma pivo, tady si nemůžu dát po cestě k tomu KFCčku pivo. A to mě napadlo, že bych si mohla dát tuhle tu lososinu, teda v uvozovkách lososinu. Tak. Nazdar. Já se navečeřím, vlezu do vany, možná se podívám ještě na film, protože mám rozkoukaný takový dobrý film, ani nevím, jak se to jmenuje, je to něco cizího, je to detektivka. Je to o takových mladých lidech, který jako vždycky se s někým seznámili a oni je zbavili života tím způsobem, že jim vypustili krev. Ono to, ani to není jako horor, je to spíš jako detektivka a jeden anglický komisař to vyšetřuje. Jo?
A teď, kdybyste mě jako praštili, jo, jmenuje se to nějak odpověď vraha nebo něco takového prostě, no, je to na YouTube. Tak to mám rozkoukaný do půlky, tak to se možná ještě předtím proklidnej večer, ještě si dám možná panáčka nějakého tvrdého chlastu, protože to si můžu dát, už mě bylo 15 let, jo. Strávím prostě tenhle ten klidný večer a zítra do rachoty. Přátelé, mám odpolední, takže proto si můžu dát toho panáčka. Takhle. Ještě jeden kousek. No. Boží večeře. Boží večeře. Přátelé, mějte se fajn. Užívejte taky krásného večera. I když vy samozřejmě vždycky vidíte tenhle ten denní vlog zpožděně. A to je úplně jedno. Jo. A zdar. Čau. A jděte krnět. A nebo se taky podívejte na nějaký hezký film. Ahoj, Jarka Proky.